Dobrý den, dneska si ukážeme, jak stáhnout ze stránky Microsoftu Office 365, jak ho nainstalovat a jak se do něho přihlásit. Takže začneme tím, že si půjdeme na webový prohlížeč, dáme si do vyhledávače stránku portal.office.com, jednoduchá stránka, Enter. Tak. Naběhne nám tohle rozhraní. Jestli byste měli mít od správce vaší sítě, nějaké organizace. Tak. Heslo musí mít 8 znaků minimálně, jedno velké číslo, jedno písmeno a minimálně jedno číslo. Takže dám přihlásit. Nebudeme to ukládat. Ukáže se jednoduché rozhraní. Tady si můžete pustit webové verze aplikací, které znáte z normální instalace. Takže si pustím třeba webovou verzi Wordu. Je to dobře použitelná verze, kdy třeba budete někde na cizím počítači a tam nebude Word, tak se můžete tady přihlásit na tu stránku a zobrazit si webovou verzi tohohle programu. Není problém si zase otevřít tyhle ty dokumenty, editovat je, přidat si tam nějaké věci, zase si to uložit. Nenajdete všechny záložky, chybí třeba tady záložka reference, neuděláte třeba v tomto případě obsah dokumentu, ale pro běžné psaní a pro běžné naopak třeba i otvírání dokumentu, nějaké opravy chyb, to určitě hodně použitelný je. Já se vrátím na tuto první úvodní záložku, kde na vás svítí v podstatě tlačítko nainstalovat Office 2016. Já na to kliknu. Tady vám to ukazuje nějakého průvodce. Dáte si, že chcete spustit instalaci. Ona se spustí malý instalační soubor, ten se stáhne velice rychle a krátký průvodce a bude po vás potom chtít stáhnout větší část toho ty instalace. A už vás to provede úplně jednoduše nějakým klikáním další. Mě to nahlásilo problém, protože mám tady už Office nainstalovaný, takže logicky mě nedovolí to nainstalovat znovu přes tohle, což je pro mě dobře. Takže pokud i vy tam nějakou verzi máte, tak byste ji museli prvně odinstalovat. Často se může stát, že tam máte nějakou zkušební 30-denní verzi od toho prodejce notebooku třeba, tak to prosím vás je taky potřeba odinstalovat, než budete instalovat tuhle verzi. Tak. Až se ta verze nainstaluje celá, tak spustíte nějakou aplikaci, třeba Word v našem případě. Tak. Tak a po zapnutí toho Wordu po vás bude chtít zadat nějaký přihlašovací údaje a ty jsou shodný s tím přihlášením do toho portal office.com, takže vy to tady zadáte. Dáte další. A zadáte to vaše heslo, přihlásíte se a už máte zaregistrovanou tu vaši instalaci pod tím vaším jménem. Není na to vlastně nic těžkého. Půjdete na stránku Portal Office, zadáte ty vaše údaje, které už jste dostali od správce sítě nebo vaší organizace. Stáhne se vám tam potom po zmáčknutí tlačítka nainstalovat Office krátký instalační soubor. Nainstalují se všechny ty aplikace, které máte, na které máte licenci a po spuštění nějaký z nich, Excel, PowerPoint, Word, po vás bude chtít v tom dialogu zadat ty vaše přihlašovací údaje. Ověří si online, že opravdu máte k tomu licenci a že stále trvá, protože vy, když třeba přestanete chodit na tu školu, ať už je to střední nebo vysoká, nebo budete už přestanete pracovat v té firmě, od které máte ty licence, tak vlastně se ověří, že už to neplatí a už vás potom se ta verze stane neregistrovanou. A zase si můžete se na třeba registraci v dalším zaměstnání, takže tam dáte ty nový údaje od toho nového zaměstnavatele a zase ta verze toho nainstalovaného softwaru bude aktivní a bude legální. Tak. A to je všechno. Pokud vám něco nefunguje, obraťte se na správce vaší sítě. Mějte se hezky, nashledanou.